A nenudí vás to furt ty charakterní? No, konečně charakterní, konečně. Bych řekla, protože ty postavy byly různorodý, s kterými jsem se za svůj život sešla. No, ale bez smysl, to myslíte si, že je jako Kladná postava, no. Jo? Že to je nuda? No, že byste většinou takový představitel Kladný. Ne, vůbec, to je právě... Ne, to nemám teda správnou... To máte špatné informace. Jo. A vy jste představitelka negativní? Já jsem představitelka i spousty negativních postav. Prosím vás, to mě těší. To vás baví. No, to jo. Většinou herce baví. No ne, ale jako, v čem jsou negativní? Jakože... Negativní, většinou jsem se s nima setkala v divadle, takže s takovými postavami jako třeba... No v divadle, ale v televizi jsem myslela. Negativní jsem měla, poslední to byla alkoholička. No, to je takový něžný. A nebo to je pozitivní ještě. Možná, jo, dobře. Já myslel jako nevěrná, zlá. V televizi přímo ne. No, ne, tak vidíte. Ne. Takže no, v divadle, jo, no, tak o tom nepochybuji. V divadle se tomu ani nedá vyhnout. Uniknout. Podstatě, no. Ale prosím vás, když děláte takovýhle seriál, je tam jednak trošku námaha ty dialogy, protože se tam používá ta jejich hantýrka, ne? Tak já mám štěstí, že moc těch lékařských výrazů nemám, protože vrchní ne. Sestra je většinou o takovém papírování. No ale stejně ne, i v tom papírování. No, stane se to, musíte to říct. Tak no. Občas pomůže, že si to nalepíte na tahák někam a stejně to nepřečtete jo. Potom. Ale stává se to, ale většinou to mají lékaři, no, kolegové. Jako, když musí používat ty odborný termíny. No ale tak je to prostě daň době, to je potřeba umět nebo zvládnout, protože je to jedna z podstat herecké práce. No ale přece to jiný svět od toho divadla, takže člověk si jedním odpočne od druhého, ne? Určitě je to stoprocentně i a jiný styl. A vy zpíváte v divadle? Já zpívám, ale občas teda v muzikálu, no. Ale jinak se věnuju činohře. No a v čem zpíváte? Teď nespívám, teď se rovná mlčím. Já jsem vlastně prožila spoustu muzikálů, ať už to byla Pěna dní, to byl vlastně můj první muzikál v divadle no. ABC tehdy, pak to byl Hamlet, Galileo, Jack Rozparováč, Tři mušketýři, Baron no. Prášil. A proč teď nic? No, zaprvé na to nemám teď čas v tuto chvíli. Na to nemáte čas? No, protože... Dělala, že jo? Dělala. A koukal jsem, že s Bulvárem s těm asi moc nepřátelíte, což je dobře, nebo moc informací nedáte, to tak člověk pozná, že oni si to vymýšlejí o vás sami, ne? Vymýšlejí. No. Je to fajn, že se diváci dočtou o vás a vy, když si to čtete, tak si říkáte, pro boha, o kom to čtu? O kom to je? Kdo to je? No, tak oni takže... pomalu klesají ke dnu, tak už dělají, co můžou. Takže tam já jsem trošku na slovo skoupá, no. Proto píšou to, co myslíte, že člověk by, nechce. Myslíte, že by psali líp jinak? Nepsali. No, nepsali, já myslím taky, že ne. No a když vy máte takovýhle seriál, jako je Modrý kód, a říkáte, že se budete muset potřeba poradit, tak Modrý kód je teďko první sezónu, ne? Začali jsme točit v srpnu a v současné době asi 21. díl no. Na obrazovce. No tak a co, když bude několik let? No, to si ani nedovedu představit. Samozřejmě všichni si přeju, aby byl, ale pak se může stát, že vás třeba porazí auto, nebo že odjedete na dovolenou. V tom seriálu. V tom seriálu. Já vím, no to může, no. No tak když vás porazí auto, tak taky jako počkaj v tom seriálu, ale to vy můžete říct, že už jste grogy, ne? Nebo že už nemůžete. Můžete, samozřejmě. Jako no. Určitě ty síly někdy dojdou v tomhletom prostředí. A že se dá jako říct, že vás, jako já potom od nějaký doby bych si ráda odpočala. Je pravda, že i herci, kteří hrajou v seriálech, tak moc netuší, jaký ten osud v tom seriálu je čeká. Ty dané postavy vědí no. Třeba nějakou linku, ale netušíte, jak vlastně skončíte, nebo s kým skončíte, kde no, skončíte. Správně. Takže no. To je napětí nejenom pro diváka, ale i pro nás. No my jsme taky tak pořád trochu na lovu, že jo? Ano, po těch sociálních statusech, které jsou teď tou hodnotou, které přinášíme. No co tomu říkáte třeba, ty sociální sítě, to přece mě to teda trošku těší, tak škodolibě, protože já říkám, všichni sledují svoji sledovanost. Hledají svoje přátele, lajky, pošli mi like. Jako vlastně oni si nestydějí říct o to, abyste tam dal, že se vám to líbí, bez ohledu na to, jestli se vám to líbí. Ale aby mu to tam přibylo, že je tam jako víc těch, co se jim to líbí. Ta odměna no. Není tolik zasloužená, tudíž je devalvovaná trochu. No ale je to odměna, je to kvalita nahrazená kvantitou. No. Ano, ale ten dopad těch sociálních sítí na psychiku je taky nějaký, nebo já jsem o tom četl studii, vypadá to, že docela masivní někde. Já se zatím zdržuju nějakých jako bouřlivých komentářů, protože zatím moc nevíme.
Jo. Zatím to, jak se to odráží v psychice, vždy potřebujeme sledovat nějakou delší dobu. A fenomén sociálních sítí je poslední ani ne desetiletí tak masivně Takže to ještě. To je asi krátká doba. Nepochybně už nová americká klasifikace, ale zařadila jako jednu z diagnóz, která je určená pro výzkum, teda není to ještě ta standardní diagnóza, závislost na internetových počítačových hrách, kde je ta vzdálená komunikace. Takže nepochybně jsou nějaká data o tom, že ten vývoj anebo ten vliv je minimálně jako nejistý. Nedokážeme říct, že je bezpečný. Párová, jo, to tam jsou spolu a ze všeho se tak jakýsi vymluví, vyříkají. Prosím vás, obrácený příklad, že ten sex, ten vztah ohromně vylepší. Stane se to? Lidi jsou různí, takže se to jistě stane. Jo? Zažil jste to? No, nepochybně. Jako, že k vám někdo přišel a takhle se vyléčil postupně třeba? A je to příběh a není ojedinělý, kdy skutečně zlepšením toho sexuálního fungování, ať už teda na straně muže nebo na straně ženy, tak se ten vztah přes intimitu, kterou můžeme taky nakonec dát do souvislosti s nějakými neurobiochemickými procesy, tak to zblížení je větší a ta míra intimity v tom vztahu naroste a tudíž se ten vztah zkvalitní. No, ale jednu čtvrtinu do jednoho teď další týdne. Věc, deprese. Všemu se říká depka, že jo, depina, deprese a tak dále. A ta pravá deprese... To je něco jiného. To je jiný kafe, že jo? Jo. Kdy můžeme říct, že to je pravá deprese? Tak asi sami za sebe nemůžeme úplně jednoduše se sebe diagnostikovat na jedné straně. Na druhou stranu je potřeba říct, že... Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví se. Já už popiju, na zdraví. Ne, ale takový to, kdybychom si měli říct, tohle už není ta, jak se to říká, znáte to všichni, říkám. Asi nejlepší je říct, že je to primárně o nespavosti nebo o poruchách spánku, poruchách chuti do jídla a smutné náladě, která samozřejmě k depresi patří, ale někdy ta nálada je spíš úzkostlivá, spíš může být prázdná taková, že necítím skoro nic, takže vždy důležité jsou ty ostatní signály a ty jsem zmínil. Často jsou tam ty pesimistické vyhlídky, často je tam útlum aktivity, to znamená to, co jsem zvládal předtím z lehkosti, tak teď se musím do toho nutit. A vždy je důležité vědět, že ty příznaky musí trvat nějakou dobu. Řekněme, takovým signálem může být 14 dnů, kde většinu dnů v tom jednom týdnu je tato nálada. To, že to občas probleskne do normální nálady, tak nemusí vylučovat diagnózu klinické deprese. A teď takovej voříšek. Co kdybych třeba potřeboval, abyste se podívali mi na manželku? Ale ona by to nechtěla třeba, jo. Jak se to dá zařídit, aby tam člověk dostal toho partnera a přitom to nebylo nějaký, takový brutální? Správně to nazýváte oříškem. To jsou jedny z nejsložitějších situací právě ve vztazích. A často lidi mají tendenci vymýšlet nějaké lsti. No. Jako mám kamaráda. Pojď se dneska projít, co tak do Bohnici vyrazit? Je tam hezký Když park. Už jsme tady, pojďme do léčebny. Pojďme na kliniku. Jo. Ale tak... Platí taková zásada, že bychom měli s tím naším blízkým mluvit na rovinu. Jo. Že bychom tyto lsti neměli vymýšlet a že bychom měli říkat o tom, že mám pocit nebo myslím si, že trpíš depresí, nespíš, konfrontovat s tou každodenní realitou. No to se říká, nech se vyšetřit, že? Nebo jdi na vyšetření, nebo jdi do blázince. Jo. A touto zkratkou právě tomu nepomůžeme. Ne. Já jsem ještě nezažil, že by to někdo vyslech tu výzvu, jako jdi do blázince, že by se pak, kde to je aspoň a odešel to. Ale nabízet tu pomoc upřímně v tom, že myslím si, že máš trápení a je tady nějaká možnost řešení. Často je to dlouhodobá nebo trvající rozhovor, který není to rychlé řešení na lusknutí prstem. Nemáme a možná ta představa ještě přetrvává z českých filmů, kde vyjela sanita a dva silní muži vzali někoho do nemocnice.
Já jsem si přednedávnem citoval nějakou starou dokumentaci ze 70. let a skutečně to tímto zavánělo, ale v této chvíli je to skutečně na dobrovolnosti toho člověka. Za totality se zneužívala psychiatrie taky, že jo? Jistě, my jsme na tom byli ještě docela dobře. My ale ještě docela dobře, ale východní sousedí. No. Prosím vás, společensky takhle, co vy tak vnímáte, že je takový fenomén v té společnosti, který často lidi přivede zbytečně do těch bohnic nebo do těch stavů, že se musí u vás léčit? V práci je to hlavně, nebo spíš ve vztazích doma? Každý má na něco větší citlivost, ale myslím si, že to, co skutečně chybí, je prožívání těch reálných vztahů, které jsou spíš mimo pracovní než pracovní. V práci jsme v nějaké roli, která nám často pomáhá v tom a často se věnujeme jenom té práci a nemáme vlastně potom svoje hodnoty ujasněné v těch reálných nerolových vztazích. Ta moderní společnost vede k nějakým zkratkám a k tomu, že prostě buď jsem úspěšný manažer, špičkový obchodník a ty nálepky mi pomáhají v tom, abych se tím životem nějak proplouval, ale potom, když je toho moc, tak se vlastně nemám čeho doma nebo v tom blízkém okolí zachytit. A vy máte ambulanci taky tam? Pár pacientů vídám. Mám ambulanci, mám nějakou. Jo, že tam můžu přijít jako s náhlým poskytnutím. Ano. Že mě to teď chytlo ve městě. My máme krizové centrum, což je právě tato služba, 24-hodinová psychoterapeutická pohotovost, kde je možné přijít bez objednání a je možné si tam předem zavolat, ale není to potřeba, kdykoliv člověk dostane erudovanou psychoterapeutickou pomoc. Jo, tak to je docela velký pokrok. To funguje už přes 20 let a... No to 20 let je pokrok tady, jo. A to, co je důležité, je, že krizová centra v tomto jsou zatím ojedinělá v naší republice, přestože mnoho jiných systémů psychiatrické péče na západu našich hranic právě se soustředuje víc na prevenci a rychlý záchyt příznaků, protože právě tím zabráníme to, čemu říkáme chronifikaci těch potíží, to, že ty potíže se stanou dlouhodobými. Třeba v Anglii, když zakázali kouřit v hospodách, tak o třetinu klesl počet výjezdů záchranky během noci k srdečním příhodám. Takže bude v noci větší ticho teďko. No, tak výjezd záchranky je primárně o penězích, takže to zdravotnictví může ty peníze potom alokovat někam jinam. Ne, tak to já souhlasím, nemůže kouřem nikdo někoho obtěžovat, taky ne, ale ten alkohol je taky, to je metla, že jo. Je to nejnebezpečnější droga. A tohle je co? Toto je radar Duga. Ten vlastně byl součástí systému vojenského, kdy toto mělo zachytit nepřátelské rakety a vyslat signál na raketovou základnu a ta by vlastně vyslala potom raketu. Toto je také v černobylské zóně a stojí to tam na okrasu. Bourat se to nebude zatím. No tak ono tam vzniklo takový muzeum hrůzy trošku, tady to je vidět. No to je bývalý národní výbor toto. Jo, já když teda bych tam chtěl, tak já tam můžu s váma jet a vy mě tam provedete celou tou katastrofou v podstatě. Také to vypadá dneska? Toto je tělocvična třetí základní školy a v podstatě přesně takhle vypadá. Když se to neudržuje, tak to chápu. Já vím, no tak moc se to nemůže udržovat, protože ty lidi museli rychle pryč přece, že jo? No. Akorát ten bazén teda, ten vypadá stejně jako celé město, i když byl ještě 10 let po té katastrofě v provozu. On byl v provozu ještě 10 let po té katastrofě, jak to? No, protože ho napájel jeden z energobloků elektrárny a sloužil k rekonvalescenci a k rekreaci lidí, co pracovali na odklízení těch následků. Jo, takhle. Tohle? To je hudební škola, tam se děti učili hrát na hudební nástroje. Tady to je koncertní sál té hudební školy a vlastně jedno ještě z jakž takž hrajících pian. Hmm. Tohle jsou ty domy opuštěný. Přesně tak. Dobře, kolik lidí se tenkrát evakuoval? Přes 100 tisíc, ne? Z města Pripyat necelých 50 tisíc a jinak z celé zóny něco málo přes 200 tisíc obyvatel. No a vy teda, když tam někdo má zájem se tím projít, tak je to ruský kolo, že jo? Přesně tak. To tam je? Je. To bylo připravené nějak, nebo se
to otevřelo už, to bylo v provozu? No, oficiální otevření mělo být 1. května na svátek práce. A neoficiálně teda chvilku fungovalo předtím, aby nedošlo k fópa, jo, že by to před soudruhama, ano. No. Takže v dubnu došlo ale ke katastrofě. Tak. Takže oficiálně nikdy spuštěný nebylo. Nebylo. Hmm. A jak jste říkala, urbexer, že jste? No, urbexer, to je můj koníček. To je koníček, to navštěvování těch opuštěných. Těch. A je ještě něco takový, jako nemusíte říkat konkrétně co, ale takový typy ještě, kde je něco opuštěného třeba v Evropě? No, tak rájem na opuštěné budovy, tak to je třeba Německo tam, nebo takhle, respektive ve východním Německu je hodně opuštěných míst, co se týče sovětské armády. Ty jsou velmi zajímavý. No a potom rájem urbexerů je Belgie. Belgie? Mhm. Jak to? Holandsko. No, tam lidi nemají nenechavý ruce, tam jako opravdu ctějí majetek, takže když ty lidi tam třeba nejsou... Jo, vy si prohlížíte to, když oni nejsou doma, tak to tam prošmejdíte. Jako... No, když nejsou doma delší dobu. Takže se tak jako projde a zase se jde dál. No, když se jenom projdete a jediné, co si odnesete, jsou fotky svoje pořízené, jo, ne ty jejich, že si vezmete, tak je to v pořádku. Můžete dokonce vyfotit, jak spí a poslat jim pozdrav. Tak to už není urbexerství, že jo, to už je normálně vandalismus a zlodějství. No, a vy prý se tam trošku chystáte na díl tady na Ukrajinu, že byste jela? No, v podstatě příští týden opět odlítám. Jo. No, dám si tam 2 týdny dovolený a pak zase přeletím. A jezdí tam hodně turistů, kteří mají zájem o tu prohlídku toho? No tak celkově v loňském roce prošlo zónou na 30 000 turistů. 30 000. No, hotový Václavák. A obávám se, že letos to bude ještě horší. Jo. No, ale přesto se vám může podařit, že se tam úplně sám, což je naprosto fenomenální. To nevím, akorát jestli bych neměl malinko depku tam. No to ne, akorát nesmíte k lesu, protože pak jsou tam vlci, že jo, vlci koušou. A vlci tam jsou? A ty svítějí v noci asi, ne? Tady ty vlci. Já nevím, já zatím žádnýho neviděla. No ale počkejte, a vy když tam takhle jste, tak kde tam bydlíte? Jako na Ukrajině nebo v Černobylu? V Černobylu. No tak v hotelu. V hotelu? A ten jako je v pořádku? No, v tom Černobylu je toho více v pořádku, takže ano. No ne, že říkají, nemusíš mít peřiny, tady je teplo pořád, jako No to ne, tak Černobyl jako město je nejčistším místem zóny, protože to jediný se podařilo tak nějak jako očistit. Očistit. Lidi tam nežijí trvale, žijí tam samousedlíci a potom dělníci na ubytovnách, ale ty se střídají vlastně v cyklech po 2 týdnech, jo. Kdy si odpracují svoje, pak musí na 2 týdny pryč a... Vlastně. Jo, vlastně kvůli tomu právě, tak. Aby to nebyla pro ně zátěž zdravotní. No, no a tak vy budete průvodkyně v Černobylu, to můžete dělat pořád. No, v podstatě dokud mě to bude bavit, tak pořád. No a konkurenci to nemá, zaplať pámbu. Tak agentur, co tam jezdí, tak je teda povícero, ale já jsem opravdu jediná Češka, která tam dělá a jsem tam spíš za exota pro ty Ukrajince, než jo. No. Já říkám, že ono takový místo naštěstí, nebo je v Japonsku, ale to je jo, trošku... Fukushima. Fukushima. Už se nás ptali, jestli tam budeme jezdit taky. Já jsem se chtěl zeptat, jestli vy se tam chystáte. No, možný je, že někdy jo, ale zatím to nemám ve svém to-do listu, no. Jo, takže budu muset. A vlastně do toho to-do listu, co vás tak jako baví na té opuštěnosti těch míst? No. Zase to tajemný, dobrodružný? Víte co, když vezmu konkrétně tu černobylskou zónu, tak já vyhledávám klavíry a piana. Protože jste specialistka na klavíry a piano. No, jde spíš o to, že kde jsou tyto hudební nástroje, nebo vůbec kde jsou hudební nástroje, tak tam musel žít kulturní člověk. To je takže je to opravdu známka toho, že tam ten život byl. Hmm. A to je na těch opustěných místech to nejhezčí. Když tam najdete pozůstatky toho člověka, těch stop, jo, a pak už teda je opravdu jedno, jestli jste přímo v té zóně, nebo najdete jakýkoliv jiný opuštěný místo. To máte pravdu a napadlo mě, že koupím piano. Dobře. No, dám ho doma. Až jednou opustíte domácnost. Až budete na toulačku. Dobře, tak, my se přijdeme podívat. Pardon, a vy máte doma piano?
No, nemám, protože já jsem hudební antitalent. No tak jo. Ale já to hrát maximálně na nervy. Na nervy, jo? No tak to bychom mohli mít orchestr spolu. No. No ale tak je to, a tohle ten váš koníček, tak je vás tady asi víc? Nemáte na to nějaký spolek nebo něco? Tak je nás víc, ale ono většinou, toto je koníček o tajemnu, takže ti lidé se moc nedružej. A hlavně, pokud se jim podaří opravdu dobrý úlovek a nafotí něco a dají to na internet, tak rozhodně neprozrazují místo, kde to fotili. Jo? Protože v tu ránu se tam nahrne hromada jiných lidí. No a to už nemusí být urbexeři, anebo nectí ty pravidla, no a pak tam teď odnesou úplně všechno. A to vás tak rozesmálo? No, ono většinou tyhle místa tady v Čechách obývají právě tato individua, tak to je potom horší, no. Takže je lepší vždycky jít ve skupince a být připraven no, na všechno. No dokonce ještě ve větší skupince, než jakou skupinku navštívíme. No, tak nějak. No tak vidíte, tak ono je to i v Praze, no tak to máte koníčka, který je vlastně pestrý a bohatý. Přesně tak, ono člověk, než si odskočí na letiště, že jo, a na Ukrajinu, tak se může stavit tady v Praze a podívat se. A vy si třeba každý víkend dáte něco takhle? No, to zase ne. Ne? Ne. To zase na to tolik času není, jo, a hlavně on si to člověk šetří, že jo. Jo, jako požitek. Tak, ano, ono by to mohlo zevšednět a co potom, pak bych musel hledat nový koníček a... To je pravda. To bych potom musela začít číst, že jo. Co byste musela začít? Číst. Číst. Ne, já čtu velmi ráda, ale opravdu to je koníček, těch míst není tolik. Hmm. A když to člověk rychle oběhá, jo, tak... Tak nemá kam... No. Pak no už tak... musí do zahraničí, no. No a tak tam toho je pořád hodně ještě, ne. Ale že to je trošku dále, je to trošku dražší. Ano, to je trošku dražší hobby potom, no. Teďko, prosím vás, je možný se taky kvůli sexu dostat do Bohnic? Je máte, možné se kvůli jo, sexu dostat máte do Bohnic? Máme tam celé oddělení. Celý oddělení? Že jste tak váhavě odpověděl a přitom to je ústřední problém tam, zdá se, že jo? No, je to jedno z, nebo je to nejmenší, nebo jedno z malých oddělení, ale neustále plné. Jo. Ale ty poruchy sexuality, kterými se my zabýváme, jsou trochu z jiného soudku a to jsou poruchy sexuální preference, známější jako deviace. Aha, jo, že to jsou už opravdu nemoci. Jsou to lidi, kteří většinou spáchají nějaký sexuální delikt a aha, potom mají nařízeno to léčení soudně. No a prosím vás, nárůst pacientů u vás je taky, že jo, v Bohnicích? My jsme přeplnění neustále. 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 Za jak dlouho, jaká je taková průměrná doba pobytu u vás, kdybych tam přišel s takovou průměrnou debkou ze sexu? Průměrná ošetřovací doba je kolem 52 dnů. Takže 52 necelé, dnů můžu počítat, že bych tam pobyl? Necelé dva měsíce. Je ale dobré říct k tomu, že my máme některé pacienty, kteří jsou u nás dlouhodobě, protože... A ty vám zvyšujou průměr. Takže dvě třetiny pacientů propustíme do jednoho měsíce.